Takže Vietnam. No, takže na vlastní pěst. No a co se týká Vietnamu, tak Vietnam už je otevřen od minulého roku, nějakého 15. března. Takže je normálně možné si zažádat vízum, nepotřebuje tam žádný nějaký PCR test nebo tak, takže je to fajn. Já jsem se vydal společností EVA Airlines, což je vlastně tajvanská společnost, a vlastně odletěl jsem z Vídně do Taipei, což je hlavní město Tajvanu. Ta zatrvala nějakých 12 hodin. No a doletěl jsem do hlavního města Hanoi, což je vlastně tady nahoře, což je vlastně zhruba 9-milionové město, kde vlastně i Saigon má o něco víc obyvatel než Hanoi. No a bylo to v důsledku vlastně větnamské války, proč se Hanoi vlastně stala hlavním městem, jelikož tam byla nějaká větnamská válka. Těch počet obyvatel, když se tady podíváme, tak je to celkem, jo, tady to nemám sice, ale těch počet obyvatel je nějakých 100 milionů teďka. A když vezmeme tady tenhle ten Větnam a takhle ho přeneseme nahoru, tak se nám takhle nafukne a zabírá relativně hodně místa. Takže opravdu je to velká země. Má velikost, je asi čtyřikrát větší než Česká republika. No a vlastně, když to nějaký porovnám, tak od severu k jihu je to nějakých 1600 kilometrů, vzdušnou čarou teda. A vlastně nějakých 2500 kilometrů byste jeli autem až na nejjižnější bod ze severního bodu. No, takže to by byl takový basic asi. A já tady mám. Takže klasika, co jsem si jako vzal, to je vždycky první obrázek, že úplně to nejběžnější, takže nějaké dvě trička, pláštěnka, která se mi hodila potom ve středu Vietnamu. Nejběžnější věci, co člověk potřebuje, všechno ostatní si může koupit sám. Ve Vietnamu je to tam levné, je to levná země, takže je to fajn. Tady tohleto tričko, aby věděli, kde jsem byl narozen, Vietnamci. Tak a první fotka, takový ten první kulturní šok, kdy elektrikářem bych každopádně nechtěl být, že jo, v Asii. Co se týká přechodu silnic, tak vlastně ta atmosféra tam, tu vám teďka pustím. Teda tak, no, doufám, že to jde vidět, že to jde slyšet. Takže úplně celkem mazec, za mě je jako první takový velký šok. No, tak kde pojede? Při silnici byla celkem challenge. Sledujte tady tuhle tu babku teda. Jo, tam má na parku. To má absolutně na parku. Takové jsou vietnamské silnice. Tady zrovna paní prodávající cukrovou třtinu. Teda já jsem se paradoxně cítil bezpečněji při přechodu silnic v celém Vietnamu, jelikož ti řidiči už ví a když udržujete stejnou rychlost, tak v podstatě nehrozí, že by vás nějak přejeli. Jinak taková zajímavost, na 1000 obyvatel ve Vietnamu, nebo na 1000 obyvatel v Saigonu, tak připadá nějakých 600 motorek. A pro příklad v thajském Bangkoku je na 1000 obyvatel nějaký 170 motorek. Vlastně ti Vietnamci dodnes nosí roušky, což je tady. Není důvodem samozřejmě COVID, ale ty ulice tam jsou prašné, bývají tam smogy. A taky jsem si dokonce, někde jsem si přečetl, že si ženy chtějí zachovat bílou kůži a ne se opalovat, protože bílá vlastně barva kůže je pokládána za krásnou v celé Asii v podstatě. Takže taková půjčovna motorek, klasika. Tak, tady třeba taky, tady to řídí nějaký soudruh. Tak
Když půjdete do Hanoje, Hanoje je teda krásné, krásné historické město. Tady tohleto je jezero navráceného meče, se mu říká, a v nějakým 15. století v tom jezeru žila nějaká želva, která poskytla, tam se váží na to taková legenda, poskytla králi meč Liovi a tomu králi se pak podařilo s tímhletím mečem, se říká podle legendy, vyhrát bitvu za nezávislost a porazit čínskou dynastii Ming, protože Vietnam byl okupován Čínou nějakých 1000 let. Takže fakticky tam dokonce byla posvatná želva posledních nějakých 80 až 100 let zhruba chovaná, ale bohužel v roce 2016 umřela, no a celá Hanoj údajně truchlila. Tak tady je jeden z buddhistických chrámů a tady třeba je želví věž, se říká tady téhleté budově. Takhle to vypadá k večeru. Takhle to vypadá v noci v podstatě. Autobusy vypadají nějak takhle, relativně moderní. Co se týká vlastně jízdenek, tak za 7000 dongů koupíte jednosměrný lístek kdekoliv, ale 7000 dongů, no ale když si to přepočítáte, tak vlastně ono 1000 dongů je 1 koruna, takže lístek byl za 7 korun. No a když si vyberete 1000 korun, tak to v přepočtu dává 1 000 000 dongů, no a což znamená, že se stanete vlastně ve Vietnamu milionáři. Jinak, Vietnam teda nemá žádné mince, jenom takovéto bankovky. Tak, další taková pěkná vlastně, já bych řekl, areál, to se nazývá Temple of Literature, což je nejstarší univerzita, která vlastně byla nějakým posunem k centralizaci vzdělání do hlavního města a zavedl se díky tomu jednotný vzdělávací systém. Je to takový chrámový komplex a já jsem tam dokonce potkal před tady tímhletím vstupem českou skupinu s českým průvodcem. No a vlastně ten chrám na zadní straně má nejběžnější bankovka 100 000 dongů. Tady tento. Tak, tak dále vlastně tady tohleto je jedna z velmi známých vietnamských nebo hanojských ulic, jmenuje se to Hanoi Street. Vlastně myšlenka je v tom, že tady každou zhruba hodinu projíždí vlak, takže se můžete přijít podívat. Věc je akorát taková, že to tam teďka bylo nějakým způsobem zavřeno. Je to velmi populární teda stará část města. No a vlastně v říjnu 2022 bylo nějaké nařízení, vlastně uzavření téhleté vlakové trati pro turisty, protože se tam stalo, myslím, že nějaká nehoda. No a je to tam vlastně na vlastní nebezpečí, ale prakticky teda, pokud tam budete, tak doporučuji, zajděte si tam po 10. hodině večer, kdy už policie nebo sekuritáci odchází a vy tak můžete projít a jít tady těma kolejema. Jinak předtím funguje to tak, že tam je paní stojící před restaurací a povídá, hele, můžeš jít tady nahoru na balkon, ale objednej si třeba kafe, třeba vietnamské kafe. Takhle vlastně vypadá, tohle už je po 10. hodině. No a dokonce jsem tam stihl teda ten vlak, který tam projížděl. A vám pustím videjko. Takže...
No asi metr ode mě teda. No, takže taková ukázka, jenom že to tam opravdu projíždí. Weekdays je ten čas jiný než weekends, takže že takhle. Co vlastně můžete vidět, co jako doporučuji, tak je jedna z takových věznicích, která vlastně se jmenuje Ohnivá pec do překladu a ta byla vlastně postavena v Hanoji Francouzi a byla určena k vězněním především politických odpůrců za nezávislost. Tam se mučilo, dokonce popravovalo, dokonce i dnes tam je možné vidět gilotinu. A vlastně věc je v tom, že Vietnam byl v 19. století kolonizovány Francouzi. No a opravdu ta atmosféra na vás jako dýchá, ty prostory jsou fakt děsivé. Při vstupu do některé celé mě opravdu šel mráz po zádech. A dokonce se mi i trošku i slzy vháněly do očí. Teda tohle se fakt musí zažít, jako fakt, fakt velmi, velmi silné. Taky můžete vidět náměstí Lenina, sochu Lenina, což je taky zajímavé. No, další vlastně, co je zajímavé vidět, je tady tohleto císařské město, protože předtím Hanoj se jmenovala Thang Long, což je stará pevnost, byla zbourána Francouzi, ale dodnes zůstalo tady tohleto torzo. Tak, je to jenom něco... jo, takové torzo, přesně tak. Tak dále je tady takový most, který je nějakých skoro 2 kilometry dlouhý. Ve své době to byl vlastně nejdelší most v Asii a byl to první ocelový most ve Vietnamu. Auta už tam mají zákaz, protože ten most je velmi starý, ale jak jde vidět, motorky tady stále jezdí, i skutry můžou. A pokud si tam, určitě si tam zajte, protože se diskutuje o stržení tohohle mostu. A to by byla škoda, protože to je jedna z největších historických vlastně staveb z té francouzské Indočíny v podstatě. Tak, takhle to vypadá. Jinak Adam se tady ptal na špunty do uší. Já jako povinná výbava baťuškáře, já nosím teda klapky na oči a špunty. Špunty jsou fajn, když spíte v nějaké sdělené místnosti, v nějakém hostelu, což jsem hodně využíval. No a chrápot, že jo, lidí vám taky moc toho spánku nepřinese, takže proto teda špunty do uší doporučím každému. No, voda teda moc nebyla čistá, ale viděl jsem tady dokonce i takové odvážné lidi, co v té špinavé vodě plavali. Vám pustím videjko. Tady takový borci. Ti si užívali. Taková pohoda. No. Tak proč se nesmočit, že? Tak, pokud pojedete do Vietnamu, tak doporučuji polévku pho. Pho je vlastně vietnamský hovězí vývar. To pho bo znamená hovězí. Ono ještě pho ga znamená chicken. Takže Vietnamci si třeba tady tuhletu polévku dávají hodně dost ke snídani. Jsou to vlastně široké nudle, rýžové nudle, vlastně tenké platky, hovězího masa, nějaká jarní cibulka, můžete si tam hodit chili, limetku, anebo hodně používají místo soli třeba rybí omáčku, bambusové výhonky a tak dál. Pokud tam pojedete, tak určitě vám dám tip, kde vaří nejlepší fočko v Hanoji. Dále vlastně tady tohleto místo, to je taková budova, takové mauzoleum, je to místo s nabalzamovaným Ho Chi Minhem. On, Ho Chi Minh byl v té době prezident. Vlastně tady tahleta stavba je ve stylu takové Moskvy, kde vlastně první nabalzamovaná vlastně osoba byla Lenin a po něm se vlastně opičilo řada dalších komunistických států.
Okolo je teda velké náměstí, no a ten Ho Chi Minh teda byl prezident a taky si musíme teda přiznat, že to byl komunista, ale byl velmi skromným a pokorným člověkem. No a on odmítl vlastně žít, tohle je teda stráž před tím mauzolem. Tak, mauzoleum. On vlastně odmítl žít tady v prezidentském paláci, dovnitř se teda nesmí, ale proto on vlastně si postavil tady tenhle ten, nebo mu byl postaven tady tenhle ten malý domeček na dřevěných kulech a vlastně chtěl tím říct, že chce být rovný místním lidem a za toho vlastně ti místní lidi začali mít rádi. Takhle to vypadalo uvnitř, takže pěkné. No já nevím, jak se mi to povedlo, já jsem byl přizván na, já jsem tam šel kolem a najednou tam byla nějaká buddhistická svatba a tak jsem byl nějak pozván, ani nevím, jak se to stalo. A to bylo od toho velkého náměstí, od toho mauzolea. No a opravdu neskutečný zážitek, nikdy jsem vlastně buddhistickou svatbu neviděl. No a jak ta buddhistická svatba, tohle je předek, tohle je svatku, tady jsou mnichové, tady jsou udávající, no a tady vám pustím videjko, jak to vypadalo. Tam byl snad jediný Evropan. Quy tăng chúng con đệ tử chúng con tên là Ngô Quang Khải, pháp danh Đức Quang. Ngô Thị Ánh Tuyết, pháp danh Diệu Hạnh. Tak nějak taková atmosféra byla, což bylo fakt super. Tady vlastně, tady je fotka všech a vlastně tady jsem já, jo, tady tenhle ten Martin, taky se k ním přidal. No a tady taková další fotka. Tady jsem si říkal, co to ta paní ukazuje, ono v podstatě tady tohleto, nevím, jestli jste to někdy viděli v Asii, ale tohleto znamená znak srdíčka, jako srdce. Takže tak. No já jsem vlastně od těch mnichů dostal tady tyhle ty korálky, tak to bylo moc, moc jako příjemné. Tak to bylo fajn, no. Tak tady jsou nějaké dobrutky, nějaké košíčky vlastně, co jsem tam vyzkoušel místní. Třeba Dragon Fruit na tom. Takže to bylo fajn. Tady jsou ti oddávající. Oddaní. No já jsem se vlastně, já jsem v té Hanoji strávil nějaké 4 dny a potom jsem odjel vlastně autobusem, což trvalo nějaké 4 hodiny. Hanoj je někde tady nahoře, na ostrov Cat Ba. Bylo mi to víc doporučováno, než jet na, já jsem se, vlastně moje myšlenka byla podívat se na Halong zátoku. Halong je vlastně i město. Ale co se týká třeba fakt pro ty baťuškáře, tak je právě doporučený ostrov Cat Ba, kde v podstatě je tady zátoka Lahan, ale vy pokud si vezmete loď na celý den, což jsem udělal, tak se dostanete i do té zátoky Halong. Tak Halong, jestli jste teda slyšeli něco o zátoce Halong, tak vlastně Halong je takový přírodní div světa, jeden ze 7 divů světa od nějakého roku 2012. Je to velmi teda navštěvované město, musím teda říct. Tady těchto ostrůvků, těch je asi 2000 na té zátoce a jsou až nějakých 100 metrů vysoké. Jsou to vápence a břidlice. A podle údajů je to nějakých 2500 milionů let staré. Vy, co můžete vidět, tak jsou tady tyhle ty plovoucí vesnice, nicméně vlastně právě v té zátoce Halong, tam nahoře u toho města, ty je odtáhly díky velkému přílivu turistů, takže právě spíš proto doporučuji tady tenhle ten ostrov, kde ty lidi krouží kolem nich a mnoho cestovatelů mi to vlastně i potvrdilo, protože bylo tam i tam. Vy vlastně funguje to tak, že normálně v těch hostelech, já většinou dělám vše na svoje triko, na svůj pěst, ale
V tom Vietnamu to kolikrát nešlo, takže tam si můžete dohodnout loď, jednodenní plavbu, stala mi asi 500 na naše. A je to fakt zážitek, jako jíte tam jídla vlastně místní, skákáte tam do vody, jako fakt, fakt parádní a takové krásné výhledy, jako na fotky jak stvořené. Přímo takový organizovaný výlet. Dokonce jsme tam jezdili i na kánoji. To bylo fajn. Tak, pár těch fotek teda, tak úplně pecka. To jako must have, to nesmíte vynechat. Tady ještě. Jo, tady jsem dokonce s nějakým Maďarem nastoupil na kajak, který neuměl vůbec anglicky teda. A vypadalo to nějak takhle. A já vám to trošku přiblížím. Je úplně pecka, no. Co říct, no? Kratší videjko. No já jsem se dokonce od té skupinky úplně odpojil. A pecka. Zaplaval jsem si. Ty brďo, koukejte na to. Až. To je prostě pecka. Za to cenu. Žádní žraloci, nic, jo, žádné havěti teda, nic jsem nepotkal. Wow. Tak, taková ukázka. Tak, vlastně co se týká toho ostrovu, tak je tam jedna taková jeskyně, která se jmenuje Hospital Cave, která sehrála vlastně svou roli za války s Amerikou, kdy byla ukrytem pro severovětnamskou armádu. Najdete tam vlastně operační sál. Já to asi hodím tak, protože mě to... Operační sál. Tady třeba probíhalo cvičení. No a jak jsem právě povídal, válka ve Vietnamu, nějaký rok 55 až 75, kdy právě vyhrál ten severní komunistický Vietnam a proto Hanoi se stala hlavním městem. Tak, takhle to vypadalo vlastně zvenku. Vy vlastně dodnes můžete všude vidět srp a kladivo, které používaly samozřejmě komunistické strany, že jo, což měly symbolizovat spojení dělnictva a rolnictva. Takže většinou, když vyjíždíte do měst, tak právě vidíte tady tyhle ty symboly. Jo, tady třeba srp a kladivo. Po cestách dokonce i na skleničkách. Takže... Takhle, no a na ostrově Kadba je jeden národní park, kde jsem potkal jednoho týpka z Vietnamu, jmenoval jsem Sang a opravdu krásná prohlídka, krásný vyšlap, až na top, ten národní park. To tady možná. Wow. Amazing. Yeah. Yeah. Pecka, doporučuji. Wow. Jsem ho potkal úplně random, teda. Takže byl ve stejném věku jako já. No a vlastně, kolem nějak to vypadaly. Teda nevím, proč se mi to otvírá. Open with Irfan View, tak. Takže úplně pecka.
No a sranda byla celkem to, že já jsem přijel na skútru, já jsem si teda půjčil skútr a on na kole a on to měl přes půl ostrova domů. No a my jsme měli stejnou cestu zpátky dolů na ostrov Kadba a vlastně, než jsme se šli dolů, tak už byla tma a on v podstatě si neměl ani jak svítit na tom kole. Tak jsme si říkali, jako jak to uděláme? Tak jsem říkal, hele, dáš si kolo do ruky, normálně si sedneš a druhou rukou budeš držet prostě motorku a pojedeme. A ona mě, a už jsi někdy řídil, a jaké máš zkušenosti? A já samozřejmě poprvé jako na skútru, nebo samozřejmě, jako jo, byl jsem třeba na babetě nebo na fichtlu, ale takhle jako ve Větnamu, v cizí zemi, úplně poprvé. A já jsem říkal, jasně, jasně, já už jsem jel, pohoda, pohoda. No nakonec jsme to zvládli tak, že takhle vzal to kolo. No a bylo to, a bylo to, no. Takže tak, no a já jsem tam potom na pláži potkal kluky, kteří mě pozvali dokonce na grilovačku u moře. Jedlo se tam nějaké maso, kuřecí, ryby, olihně, zelenina a tak dál. Vypadalo to takhle. V for Vietnam. Remember William? Sure. I remember you, definitely. Yeah. No, takže takhle. Takhle se připí ve Větnamu. Mot hai bazo. Kdybyste, jestli jste neviděli. Takže takový klasický přípitek. Very good, very good, of course, very good. Always very good. Takže se pilo saigonské pivo, teda Saigon beer, good beer. No a dokonce to dopadlo tak, že se tam i zapařilo. Je celkem prdel, no. Jo, dělali jsme trošku bordel, musím teda uznat. Takže pak na nás jeden pán přišel teda, tak jsme se trošku sklidnili. No, takže to byl ostrov Kadba. Jak říkám, myslím, máte nějaké otázky. Jo, Dominika píše, jo, teďka se k tomu dostanu, ano, ano. Tak já jsem vlastně, moje myšlenka byla projet si celý severní Vietnam. Ta moje cesta, která vypadala takhle. Takhle vypadá moje cesta. Půjčil jsem si skuter, nebo skuter, půjčil jsem si, jmenuje se to Honda Wave, je to poloautomat, motorka. A hledal jsem v Hanoji, najdete v podstatě, tam je těch půjčen strašně hodně. A já jsem našel tady tuhletu, relativně dobrá cena to byla, vlastně když se podíváte, tak to vycházelo na nějakých 9 dolarů za den, což bylo fajn. Já jsem to měl na 3 týdny, proto tam je minus nějaká cena. Co se týká řidičáku, řidičák, když si budete půjčovat motorku, nepotřebujete, nikdo se vás na řidičák neptá. Vlastně co akorát doporučuji, tak buď si vzít dva pasy, nebo dát nějaké peníze do depozitu, protože ty pasy potom budete potřebovat pro prokázání se v hotelech nebo homestay, většinou hotelech teda. Podle místních i ta cena 9 doláčů je levná. Takže vlastně, co je akorát povinné, musíte mít přilbu. Já jsem měl tady tuhletu motorku Honda Wave 110, teda poloautomat. Vlastně nikdy jsem jako poloautomat neřídil. V podstatě za 5-10 minut udělali jsme okružní jízdu a byl to úplně cajk. Žádný problém. Toleruje se tam dokonce promile 0,5 promile a jezdí se normálně vpravo. No a doporučuji teda, když si budete půjčovat motorku, tak si vyfoťte předtím, jak vypadá, aby vás nějak neojebali nebo takhle. Vyplatíte za ten pronájem a za benzín. Tak, jo. Takže a vlastně, jak vypadala ta šílená doprava v tom Hanoji? V té Hanoji? Vám ukážu.
moje první zážitky z motorky. Maria, Marenkovská kava, nevím, jestli jde, no. Taky jede. Kola, ne. Pryč, jděte pryč. Já vás tady nechci. Maria. Pryč odsud. No, takže takhle to nějak vypadalo, jako celkem šílené. A kolik ten skuter stál a jak dlouho půjčovné? Jo, to jsem vlastně asi odpověděl, takže $9 teda za den a nějakých těch 220, nevím, kolik tam bylo, se podíváme. Jo, 170 doláčů vlastně za 3 týdny plus depozit nějakých, myslím, 400 doláčů to bylo. Normálně to dáváte v donzích, normálně si vyberete, není problém. Můžete teda vybrat maximálně 5 milionů dongů, což je 5000 korun. To je myslím maximálka, že můžete vybírat na 4x třeba až, to není problém. Takže takhle to vypadalo. Jinak, což je fajn ve Vietnamu, je to, že vy když jedete, tak ti lidi vám při troubení vlastně říkají hello, I'm here, jo, takže což bylo moc fajn, protože mě to asi 2x nebo 3x zachránilo život, kdy fakt za mnou jel nějaký náklaďák a zatroubil a jsem věděl, že tam je, ale vlastně díky tomu, kdyby netroubil, tak nevím, jako jak by to dopadlo, kolikrát. Takže tohle je fajn na tom. Vlastně není to takové to emoční troubení, co známe v Evropě, ale opravdu jako ti lidi dávají znát, že předjíždějí, což je super, což se mi fakt jako líbilo. No a zhruba 40 kilometrů, pardon, od Hanoje, jsem se vydal na svoji první cestu právě na motorce, vlastně k pagodě, k Hai Nguyen se to jmenovalo. A vlastně proč? Protože má největšího budhu ve Vietnamu. A vlastně pagoda je buddhistický chrám. Vlastně někdy nemusíme poznat, zda je to chrám nebo pagoda. A vlastně ono je to jednoduché, protože pagody, že jo, čili buddhistické chrámy, mají uvnitř sochu Budhy. No a jak sochu Budhy poznat? Víte to někdo? Jak se pozná socha Budhy? Se pozná se tak, že lalůčky má svěšené až k ramenům a má přivřené oči. To je Budha. Těch Budhů je samozřejmě více. Tak a já jsem přijížděl za tmy do tady tohohle buddhistického chrámu, kde nebyla nikde ani noha. Já snad v areálu jsem potkal nějakou mnišku, která procházela kolem mě, která říkala welcome to my temple, have you eaten anything? A já úplně hladový z celé cesty, že jo. Jsem dostal úplně jako vynikající talíř. Byla to vegetariánská strava, jako pochopitelně, ale dokonce bych řekl, že to jídlo bylo ještě lepší než obyčejné jídlo, co se jedlo jako street food, jo. Takže což bylo fajn, takže jsem jim vlastně pomohl, vlastně tady tohle jsou všichni mniši nebo mnišky. No a oni se mi ptali, jakoby, kde budu spát jako ten večer. A já jsem říkal, že vlastně ani nevím, že nemám nic a trošku se jednalo o tom, že bych jakoby nějak mohl přespat i tam. Tak jsem říkal, tak to by bylo fakt jako super, a jako co pro to musím udělat. Tak hlavně si jakoby zahalit teďka kolena. A oni jako, hele, není problém, my ti to roucho půjčíme. Tak jsem říkal, OK, tak to je super, tak jsem šel do převlekárny. No a že mi teda roucho půjčí, tak to bylo fajn, já jsem se převlek někde tam na záchodě, vysprchoval jsem se, no a zrovna začala taková bohoslužba, což bylo fajn, takže jsem šel na takovou buddhistickou bohoslužbu, kde jsem taky v životě nebyl. A jak to vypadalo, vám tady ukážu. Dělal, že jako nic
co říkáme. Úplně pecka zážitek, fakt doporučuji, to se jako musí zažít. Ten mnich se mě dokonce ptal, jestli tady tenhle ten, ono to bylo jeho roucho, oni to bylo to největší roucho, co měli, jestli pod tím něco mám, tak jsem říkal, hele, jsem jako na ostro, tak on, OK, a za 5 minut říkal, tak si to roucho už ne, takže ho mám doma, v těch kalhotech se fakt super po doma chodí, úplně pohodlné, peckovní, super. No tady jsem v administrativní místnosti těch mnichů vlastně, kde se vlastně jednalo o tom, jako jestli budu nebo nebudu přespávat. No a nakonec teda došlo k tomu, že jsem fakt přespal, takže budíček teda 6 hodin ráno, na což absolutně než jsem jako zvyklý. A vlastně samozřejmě přespávání na tady tomhletom dřevě tvrdém, jo, to jako klasika. Je taková krátká prohlídka areálu, jak to tam vypadalo, jak se tam vařilo, jak tam mniši poletovali kolem. Tak takhle tady mniši vaří. Čau. Wow. Jo, amazing. Maso to není teda, nějaké tofu. Good job. Je to jenom vegetariánské jídlo. Tohle taky parky nejsou, jo. Tady mají pec rozpálenou. Tak. Zkusím trošku. Myslí, že jsem mnich, protože se jsou jako turisti a jsou tady, aby si prohlédli areál, tak si myslí, že jsem mnich, protože stále mám na sobě tohleto roucho, že mě všichni zdraví si čau. Něco neuvěřitelného, fakt lidi, to člověk, když to člověk nezažije, tak epecka prostě. A zrovna se vařil oběd, připravoval se oběd. Jira. Tady mají pomocníci. Nějaké mango. Tady polévka. Fo. No, takže taková ukázka. Že bylo to super úplně. Tady vlastně ten nejvyšší Buddha vlastně s mnichama. No a tady vlastně nějaké další fotky. Tohle je uvnitř toho Buddhy. Tam byly až, nevím, teďka 12 poschodí, myslím, to bylo. No a vlastně, co se týká toho buddhistického učení, tak jich je vlastně několik. Tím, že Vietnam byl okupovaný Čínou 1000 let, tak tam převládla vlastně Mahajána se to jmenuje, ale například jako styl, jo, jako my máme pravoslavné a katolíky, tak u nich to je Theraváda, Mahajána a vlastně ta Vajrajána. No a vlastně ten převládající je ta Mahajána, nicméně s tou Theravádou se můžete setkat na jihu Vietnamu, ty buddhistické temple vypadaly trošku jinak. No a já jsem jakoby, tam by bylo fakt fajn, ale já už jsem říkal, hele, já už po obědě musím jít a zase se jako vydat na sever, protože opravdu toho času nemám nazbyt, byť to bylo fakt super. No a ten mnich si se mnou povídal a ptal se mi, jestli nechci zůstat, jo, a což člověka fakt jako potěšilo, že bych tam učil angličtinu, jo, až takhle. No a tak jsem mu říkal, hele, co kdybych si to roucho na motorce nechal, a tak jsem to i udělal. No a když jsem opouštěl ten tempel, tak povídal, že při cestě na sever, jako people don't understand, they will be confused, jako na mě. Takže jsem říkal, tak to zkusím teda.
Tak jsem si to teda vzal na motorku, teda lidi teda koukali. No a dokonce to dopadlo do toho stádia, kdy jsem se zaparkoval u jednoho buddhistického templu a stará paní se mi kláněla, jo, tak to už jsem říkal, ale tak to asi jako sundám, to už je asi moc. Takže tak, no. Já jsem se vydal do Fujian provincie, vlastně ta cesta už se začala více zbarvovat do zelená, tak to bylo fajn. No a při té cestě jsem potkal zase nějakou základní školu dětí samozřejmě unešení prostě z cizince, takže to vypadalo nějak takhle. Takže tak. Dokonce to dopadlo do toho stádia, že jsem začal dávat i podpisy. Tak to bylo super. Tak. Takže to byla nějaká škola. No a já jsem prožil zase dále a setkal jsem se vlastně s paní, co vyráběla a před domem nechávala vystavět čínské hůlky, tak jsem si říkal, že proč to neskusit, si začít vyrábět svoje, tak jsem si vyrobil, vlastně oni používají k tomu bambus, tady tyhle ty dřevěné hůlky, což bylo super, takže klasický srp a manuální ořezávání vlastně hůlek, prodávali to na ulici právě. No, a já jsem potom, já teďka, jo, tady ještě udělám, ještě ukážu to video. Taková pohoda. Okay. More. Taková pohodička, že? Jinak vlastně auto, co se týká auta, vy si půjčit auto nemůžete ve Vietnamu, ale můžete si půjčit motorku. Tam je vlastně auto pro majetné. Ono fakticky jenom Vietnamci tím majetním mají auta, ostatní mají motorky, no a jezdí na nich celé rodiny. O tom jsem se přesvědčil několik dnů potom. A ani o ty kozy nejde tady, jo, ale když to takhle přetočím, tak si všimněte, jo, kolik je tady těch lidí. 1, 2, 3, 4, 5, jo, 5 lidí. To je prostě crazy úplně, jo. Že i takhle se dá. Tak. Takže auto a motorky. No a ono se začalo nějak stmívat a já jsem hledal, kde bych sklonil hlavu a přespal. No a místní jsem se zeptal, jakoby jestli neznají nějaké místo na přespání a jel jsem kolem náhodného domu, kde vlastně nebyl ani žádný hotel, homestay, to potom vysvětlím teda. A tady tihleti lidi mě přivítali úplně s otevřenou náručí a nabídli mi jako hned jídlo. Vlastně ti Vietnamci, oni tady tihletí dva už byli docela cinkli, jo, ale fakticky s nimi byla sranda, super a dokonce teda jakože paní mě nechá v tom domě přespat, což bylo úplně parádní. No a já jsem jim za to, že, no to ještě potom ukážu, tady je vlastně, samozřejmě se tam lilo, že jo, Vietnamci celkem dost lijou, teda jsem zjistil, takže se lilo pivo 4,8 V, Vietnam kvality, dokonce i tady děti pily pivo vlastně, nebo takové hřiště betonové, no a lili to vlastně, to pivo měli v takových kanistrech, to byla klasika na severu. No a tady je vlastně společná fotka s těma všema, i s panem domácím a paní domácí tady.
No a já jsem jim říkal, že když mě takhle vlastně nechali nebo nechají přespat, takže jim zahrajou na kytaru, protože jsem tam viděl kytaru, tak jsem jim říkal, ale já vám zahraju nějakou českou písničku. A všimněte si na ty cinklé Vietnamce, oni absolutně prostě mimo rytmus tleska, jo. No. Takže to bylo fakt super, jak to teda skvělá atmosféra, lidi, všechno. No a vlastně tady mě paní domácí zbudili o 7:30, na to byla taková ta skromná večeře, kdy tyto ryby vylovili tady z téhleté řeky, klasicky rýže, zelenina, nějaké chili ze soli, no a takhle vlastně v podstatě se živili celou dobu. Oni vlastně byli farmáři, no a takhle se byli šťastní. Neměli jakoby nic, když to takhle řeknu, ale byli to šťastní lidi. No a ten dům vypadal nějak takhle. Tak dneska jsem přespával v tady téhleté místnosti u jedné vietnamské rodiny na severu Vietnamu. Takže tady mají balkón. Tady celou dobu prolítávali komáři, takže jsem byl poštípaný a jsem ještě poštípaný. A tady vypadá tohle jejich první patro, takže krásný balkón. Tady mají takový... Tak tady je takový oltář, to jsem ještě v té době úplně nevěděl, já jsem to úplně nechápal, protože jsem vždycky na Wiki viděl folk people, folk religion. A já jsem vůbec nechápal, jako, o co jako jde, a teda je to jedna z nejateističtějších zemí, ale většina právě z těch lidí jsou animisté, oni vyznavali jakýsi animismus, což je vlastně víra v existenci duší a duchovních bytostí. Oni uctívají hlavně kult předků, vlastně oltáře předků, takže právě tady tyhle ty fotky. No a třeba ve Vietnamu je taková zajímavost, že datum smrti je důležitější než datum narození. No a když má rodina problém, tak jde k hrobu nebo tady tomuhle oltáři a poradit se s předkama, co má dělat. Tak. Takže tady mají nějaké řeku. Takhle to vypadalo, zrovna bylo zataženo. Ryby. A dneska na snídaní jsem měl právě ryby. Tamto dole je už hotová rýže, kterou budou sbírat za nějaký čas. Tady to je hřiště, kde jsme si včera povídali s dětma, no a s nima. To trošku... takže jsem si nasadil jejich koupelna. To bylo zajímavé. Tady jsem se včera sprchoval, takže jsem si na sebe vylil tady tenhle ten hrnec, nebo tady tenhle ten, tady tuhle tu mísku. No, protože já jsem hledal, kde to tady jako je, a nikde to tu teda nebylo. Tak, ale s tímhle už jsem se setkal. To mě nějak tady to otekalo ven teda, tady je taková díra, kde to otekalo ven, vlastně všechno. No a podíváme se dále. To přesunu. Čau. Tady mají nějakou místnost. Nebo nějakou takovou zase meditační, asi meditační koutek. No a tady je venek. Tady je ta paní, se kterou, která mě pohostila. No, takže jenom taková prohlídka, jak to vypadalo. Tak, no, já jsem se zase vydal dále. Teď už vlastně to bylo podle té mapy. Jel jsem do hor, kde na pohoří jmenovalo se to Ta Sua. No a
už se začala dělat mlha a vlastně co jsem nevychytal v tom Vietnamu bylo to, že v podstatě po té 6. hodině na tom severu Vietnamu je zhruba tma každý rok plus minus 1 hodina. Přece prostě jste blíže k tomu rovníku než v České republice, že jo? No a bylo celkem blbé, protože mi světla jako nesvítili dobře a nedalo se s tím podle mechaniku nic dělat. Nesvítilo mi to na cestu, fakt mi to svítilo prostě hore. No a vlastně na horách žádný homestay ani hotel jakoby nebyl. No a teď tím místním mě říkal, hele, musíš se vrátit zpátky, protože jakoby ono je to zpátky tam, my o tom víme. No a já jsem nechtěl. A ono byla fakt mlha, neviděl jsem jako absolutně nic. No a já jsem měl jakousi chyži, tady to je teda vyfocené potom ráno. Klučina z ní vyšel a já jsem se mu snažil vysvětlit, že prostě potřebuji přespat. Jo. Jsem jakoby s angličtinou tam moc nepochodit. Jo. Vám, co vám pomůže, tak je váš nejlepší kamarád Google Translator. No a oni jakoby první, co bylo, tak a už si něco jedal, říkám, hele, jako něco jsem měl, ale fakt hlavně potřebuji někde přespat. Říkají, pojď, jako my ti tady něco jako dáme, chvilku posedíš a uvidíme, nějak to vyřešíme. No a vlastně to jsou ti kluci, vlastně zjistil jsem, že to byli silničáři, kteří tam dělali novou cestu, dělala se tam nová cesta. No a takhle mě vlastně zase pohostili, takže se zase žralo. No a vlastně jo, opravdu to vypadalo, ty hory byly fakt kruté, byla celkem zima, takhle se jelo. No teďka, když vám tam někde chcípne motorka nebo něco, prostě tak to je jako, nevím, no, to je jedině fakt potom dolů neutrálem. No, takže takhle to nějak vypadalo. No a naštěstí jsem tady tyhle ty borce teda potkal, zase se tam jako lilo, takže oni mají takovou pálenku z takových jablíček, jmenuje se to Vietnamese Apple, roste to právě na tom pohoří Ta Sua, no a je to velmi jako známé tam, no a oni ti lidi, přídle, klasicky, Azie, oni většinou jako maska, jsem si krknou a tak dál, takže klasika. Ta místní pálenka, je to rýžové víno, měla nějaký 25% a vlastně nakonec se teda domluvilo to, že tam jako nějak přespím, takže to dopadlo takhle. Takže to byl úplně bezdomovecký prostě srub, jo, to jako bylo neskutečné. Úplně někde na horách, skoro bez signálu. Takže teďka je asi 9:30 a my s klukama tady uléháme ke spánku. Jsme v tady takové boudě, vlastně sestavenou z bambusu a na tom je, no je to v podstatě nějaká plachta. No a tady máme moskytiéru, aby nás komáři neštípali, no a tady tohle je dneska moje postel. No, takže půjdeme spát, tady kolega taky. Čau. No, takže dobrou noc přeju. Doufám, že se dneska vyspím. Ten chrapl bude asi šilený, no. Jo, tak i proto ty špunty, jo. Takže to vypadalo nějak takhle. Ráno jsem si v tady téhle krásné vodě myl zuby, takže úplně parádka, pecka, co dodat. Jak to teda... Tak ne? Dětským. Jo, takže jenom ono to vypadá jak tašky z Polska, jak se kdysi chodilo, jestli vzpomínáte do českého Těšína, tak z toho to bylo v podstatě postaveno, jo, nějaký bambus a to je jako všechno. Srubu vlastně přespal, jako tady psycho. To je vyrobeno z bambusu, tady no. Na tom je natažena jenom nějaká plachta. A no to bylo vlastně kluci měli i moskytiéru, tady jsem přespával. Krásný výhled. Tak takhle to vypadalo venku. A tady je moje motorka, kterou jsem si zakryl, nebo kterou mi kluci zakryli. No a tady je vlastně ten přístřešek. Jsou to vlastně pracovníci, kteří tady pracují na cestě. Takže tak. No, krásné výhledy, peckovní. Jsme zhruba ve výšce nějakých 1500 metrů nad mořem.
Krásná příroda, doporučuji. No a ono tam bylo fakt jako dost bahna, dokonce jsem projížděl takovou lokací, kde jsem myslel, tam byl nějaký sesuv půdy, jsem myslel, že fakt jako neprojedu. Vole, to snad ne. Zdička. Žádná pořádná cesta, fakt prostě bahno. Už to tlačí radši, jo. Tady si to borec vjel. To mě poje. Já trošku jinčí motorku, no, taky. No, takhle to šlo, no. Takový pěkný úsek, no. Super, takhle to nějak vypadalo teda, no. A konečně jsem dojel konečně do lokace Tramtau, kde vlastně můžete vidět takové krásné rýžové terasy. Tady tohle už je taková, ta rýže je dost zlatová, čili připravená na sklízení. No a byl jsem fakt jako vděčný, protože potom už ta cesta byla v pohodě, normálně asfaltka. No a co se týká toho ubytování, tak vlastně vy máte možnost buď to přespat na hotelu, nebo homestay, v podstatě ta cena je stejná, ta noc se pohybuje asi zhruba kolem 200 korun. Pro jednu, dvě osoby tam v podstatě na tom nezáleží. Ty homestay vlastně fungují tak, že tady tohle byla ta jedna z lepších teda homestay, že vy vlastně spíte v domu, že vás rodina k vám vás nechá přespat. Jo, je to něco jako, já nevím, Airbnb třeba, jo, dá se říct. Takže někdy ta homestay je taková, a někdy je to taková, kdybyste spali třeba v nějakém, já nevím, 19. století, v nějakém baráku. Výhoda je to, že fakt 95% případů nemusíte ukazovat pas u toho homestay. No a můžete vlastně sdílet tu kvalitní, jako místní vietnamskou atmosféru, tradiční, což je fajn. Takže nějaká rýže. No, vlastně v těchto oblastech a horách, dále na sever, je z větší části taková jedna etnická asijská skupina, kteří říkají si Hmongové, a je to vlastně největší etnická skupina na celém severním Vietnamu, ale jenom teda na severním. No a vlastně ty ženy mají nosit takové překrásné oděvy, a oni ti Hmongové jsou, jich je víc, teda jsou květinový, bílý, červení, černí, zelení a tak dál. No a je to vlastně taková podskupina v Číně, kde vlastně v nějakém 18. 19. století, kdy se začali dostávat do konfliktu s Číňany, tak právě hodně Hmongů přišlo na jih, vlastně, protože Čína je nahoře, hned nad severem Vietnamu, a to vlastně do Laosu přišli a do Vietnamu. No a vlastně díky tomu jich je ve Vietnamu, na severu Vietnamu tolik a uvádí se, že nějakých 4 až 5 milionů těch Hmongů je dohromady na světě. Z toho nějakých 800 tisíc žije právě na severu Vietnamu. Žijí velice skromně teda. A co jsem teda slyšel, tak Vietnam má nějaké programy na podporu tady těchto menšin. No a já jsem vlastně dokonce našel, jak jsem tak objížděl, takové rituální místo Hmongů. Já jsem to teda původně vůbec nevěděl, o co jde, já jsem vůbec nevěděl, co se jako tady dělo, nebo co nějaké, já nevím co, prostě. A pak jsem teda jakoby zjistil, že oni ti Hmongové, oni vlastně, ta jejich víra je z jedné strany buddhismus nebo šamanismus. No a vlastně i tady tohle to je jako místo samozřejmě pohřbu a oni vlastně každý rok jako oslavují, jo, protože jak jsem povídal, to datum té smrti toho člověka je pro ně mnohem jako něco víc než datum narození. Takže to vypadá nějak takhle, tady mám takové krátké videjko, jo, ještě tady, co jsem našel, taky takové zajímavé. Tak to pustíme.
Tak to pustíme. Jestli to je ono? Jo, takže takhle. Já spíš tady jenom pustím asi... Tady, jak jsem nakoukl do toho srubu, nebo jak to nazvat, no. A jako užívali si tam dost, no, jako tady nějaké Mirinda, Coca-Cola, no. Přespávali tady nad tím hrobem, což je taky asi nějaký rituál. Ono to bylo celkem těžko, no, o těch místních něco zjistit. Já jsem si ty informace v podstatě kolikrát dohledával potom. No. No a já jsem měl vlastně... Jo, tady vlastně jsem měl na... tady jsem ještě chtěl ukázat, že já jsem měl vlastně hlad a narazil jsem na nějakou... myslel jsem si, že je to nějaká restaurace a pak jsem teda zjistil, že je to nějaká hospoda. S nějakýma synkama malýma. A zase se lilo. Okay. You don't know English? All right. To je ten La Martin. Hello. No. Number one. Hello. No, takže tak a pak si mě teda zavolali jako další. A lilo se ve vedlejší místnosti. Okay. No to bylo teda to vám řeknu. Cheers. No, takže tak. No a pak jsem říkal, hele kluci, já už fakt jdu a fakt mám jako hlad, no a tak jsem zakampil v takové, to zkusím otočit, hop. V takové zase, to byla restaurace hospoda/hospoda a zase prostě... Hello, Vietnam! To jo, Vietnam! No, jo. To jo, Vietnam! Mo Thai Bazo? Mo Thai Bazo? Thank you! So. No. Strašně se tady chlastáme tady pivo. No jako byl to celkem extrém, jsem říkal, no nic, jedu zase dál. No a další taková destinace byla vlastně místní hora Tačíňu, která vlastně měří nějakých skoro 3000 metrů nad mořem. Takže jsem se k té hoře vydal za pomocí vlastně motorky. Tady jsou nějaké krávy, buvoly. K tady téhleté bráně, pan securityák mě teda nechtěl pustit, on teda říkal, hele, jenom s průvodcem. Já jsem říkal, žádnou průvodce nechci, já chci prostě sám. No a tak jsem teda obešel a šel jsem teda sám a potkal jsem zase tady tyhle ty hemongy, a vlastně nějaké kluky, kteří vlastně mě říkali, že hele jo, na vrchol v pohodě, za 3 hodiny si tam, nebo za 4 hodiny si dokonce tam i zpátky. Říkám, jo, super, tak se jenom takový menší baťužek, tak to bude fajn a tak dál. Takže výhledy úplně krásné, klasika, bohužel trošku bordel, teda moc teda plasty jako z recyklací, jako to jim nic moc neříká. Na horách tam jako fakt pálí, jako plasty, to je šílené. Ta země by se trošku měla vypořádat, si myslím, z plasty obecně, jako celá Asie, taková jako v takovém stavu. No, třeba v obchodě vám i jednu věc zabali do plastové tašky, jo. Prostě já jsem viděl banán, který byl zabalen prostě do plastu, jako proč, jo, jsem nepochopil, jo, takže i takové prostě případy, jenom ať vidíte i to jako špatné, jo, žádný Instagram, jo, jako highlights. No tady jsem vlastně skoro došel na top Tačíňu, no už jako byl tam nějaký, že jo, západ slunce, no a já vám teda můžu říct, že já jsem tím, že jsem měl jenom v podstatě takové tričko a jako mikinu, že jo, opravdu já jsem ztratil úplně cestu, jako úplně, a myslel jsem si vůbec, že na ten vrchol vlastně nedojdu, slunce se začalo stmívat, jsem nic neviděl, jo, ta situace vypadala asi takhle nějak, jako úplně šílená. Vůbec nevěděl, kde jsem. Ty vole. Tam už je někde... Ty brďo. Tam už je někde vrchol. Ty vole.
To je mazec. Tam jsem slyšel nějaké akorát zvuky a na konci, nakonec jsem teda došel, ještě tady se tak jako usmívám, vlastně Tačíňů, vlastně vrchol, ale opravdu teda musím říct, že pomalu mi brýle ulítly, já jsem přes ty brýle neviděl, teďka fakt jsem neviděl ani kde mám jít podle GPSky, už byla tma, fakt strašně foukalo, vlastně mobil jsem měl 20% snad nabitý, fakt kosa. Reálně jsem si myslel, že tam skonám, jako opravdu. Fakt to bylo jako zlé. A fakt jsem si říkal, že tady tuhle tu noc jako opravdu už nepřežiju. No a já jsem fakt neviděl ani podle GPS, kde jít, nic prostě. A říkám, hele, tak nakonec teda naštěstí jsem asi 100 metrů pod tím vrcholem, jsem tam slyšel nějaké hlasy. Potkal tady tuhle tu skupinku lidí, což vlastně ta skupinka byla z Hanoje, tak mě hned dávali horkou polévku a jídlo, tak se říkal, tak to je jako prostě, vy jste mě zachránili, jako jo, to prostě, to je jako šilené, jo. Tady oni v bundách, já v nějaké mikince. A teďka jsem říkal, hele, kluci a holky, já potřebuji slez dolů, já fakt nevím, co dál. A oni, ale v pohodě, nějaký průvodce s tebou půjde, ještě, že jsem našel, protože to bylo asi 4-5 kilometrů. Oni vždycky říkali, jo, to je tak nějakých 20 minut, že to bylo fakt jako dost nízko. Takže nakonec tady tahle ta slečna mě říkala, hele, nechceš třeba přespat tady? A říkám, hele, já nic nemám, to je v pohodě, to je jako v pohodě, my máme spacák. A já, jo, tak víš, i jo, jako. Tak super, tak jsem přespával vlastně s tady tímhletím hemongem. To byla celkem sranda, protože já jsem dostal takovou, to ani nebyl snad spacák, to byla taková jenom lehká deka. No celou zimu jsem se klepal, bylo mi zima fakt na nic, pomalu jsem ani nezamhořil oči. Teďka samozřejmě z batohu jsem si udělal polštář, vůbec jsem nevěděl, jak se mám napolohovat, abych usnul, no úplně šílené, no. Takže naštěstí tady ta skupinka mě teda jako zachránila, tady si ráno rozdělali oheň a udělali si nějakou čínskou polévku, tady dokonce slečna si vzala svého psíka. No a nakonec teda my se byli 100 metrů od toho vrchu, tak jsme spolu znovu vlastně všichni vystoupali vlastně na vrchol Tačíňů, což je jeden z skoro 3000ovek, vlastně ten největší je nějakých 3140 metrů nad mořem, Fansipan. No a dostali jsme se konečně do základního tábora, který vlastně byl fakt jako relativně daleko, takhle vypadalo samozřejmě záchody turecké, no a konečně dolů teda, takže jsem byl jako moc rád, tady nějaký týpek na motorce. No a tak jsem rád, že jsem se opravdu dostal jako zpátky dolů, no naštěstí teda. Takže opravdu toho průvodce jako asi jako doporučím, no a ono asi pro ně všechno takové nějaké, nevím, nějaká dilatace času nebo co, ale jako opravdu to 4 hodiny netrvalo, tak aspoň 8 hodin, jako tam i zpět, takže tak. No a já vlastně, oni, je taková zajímavost, že Vietnam je komunistická země, ale v podstatě je tam kapitalismus jako vyšitý ještě víc než v Americe. Funguje to v podstatě tam, že takže vlastně vy si jako podnikatel, nebo když chcete být podnikatel, tak si doma uvaříte polívku, nakoupíte si za rohem plastové pytlíky, naběračku, belík a nalijete tu polévku do belíku a jdete na ulici a kde to prodáváte do pytlíku prostě lidem, co přijíždí na kole, na motorce. Vy nepotřebujete žádné povolení, žádná hygiena se tam neřeší. A kdyby náhodou někomu bylo blbě, tak oni už dávno budou doma. Jo, já jsem z moje zkušenosti zažil to, že co jsem kupoval ten den tam, tak tam ten člověk třeba nebyl. Jako ty DPHčko, obecně daně se v téhleté jako bázi toho malého podnikatele vůbec neřeší. Takže jako málo kde je taková situace na světě, jako tady tahleta svoboda. Samozřejmě jako Běloch, jo, kdybyste to udělali, tak jste lidem na očích a musíte mít nějaké povolení, protože by se vás ptali asi jako co tím sledujete. Takže tady jsem byl třeba v oblasti Nha Lo, se to jmenovalo, provincie Son La. Je vlastně nějaký ananas, si můžete koupit na ulici, jo, prodává se úplně všude, všechno. Tady teda rýže vlastně, která se suší, opravdu ve velkém rýže, jo.
No a když jakoby říkám ve velkém, tak myslím fakt ve velkém i na ulicích, na silnicích se tady tohleto suší. Takže opravdu, opravdu ve velkém. A co bylo jako zajímavé, to, že ty značky, ono se říká, že v Hanoji jsou snad jedni z nejlepších lidí, nebo dosud tam tlačí jakoby na vzdělání, hlavně na matematiku, aby ti lidi měli kvalitní a slušnou práci, tak nevím, jací matematici to vypočítali, ale v životě jsem neviděl jako spočítané na setiny, jako klesání a stoupání. 1,24. V životě jsem tohle to neviděl. A i tady, jo, prostě totálně spočítáno, prostě přesně na setiny. No, tady to je ta úvodní, tady ten úvodní obrázek, vlastně třeba co se týká těch etnických skupin, tak oni, ty etnické skupiny mají opravdu třeba jenom 500 korun českých na rok, což je v podstatě jako nic, že jo. A oni v podstatě žijou z toho, že si něco vypěstují, uloví, no a proto tam je na tom severu taková chudoba. No a ty rozdíly by se daly popsat něco jako třeba ty nejnižší kasty v Indii. Jo, oni tam ty Hmongy a ty etnické skupiny moc jako Viet people, co ti Vietnamci jako neberou teda, no. Oni na ně pohlížejí spíš, že jsou podřadní, jo, a přitom úplně zlatí lidi tady tyhle. Ty domy vypadají fakt uklízeně. Byl jsem v jednom domečku, to potom ukážu, tady vlastně společná fotka, tady ten typek si asi neviděl záhusk nebo co. Jakože mazec. No, já nevím, jestli to tady mám. Ne, nemám ještě videjko. Tady tohle to nevím, jestli poznáte, ale tohle to je třeba z kořice. Vlastně je to strom z kořicovní, který se pěstuje především vlastně pro kůru. A z této kůry se vlastně po usušení mele z kořice. Jedno takové místo, opravdu té skořice bylo jako mega, jako hodně. A když říkám mega, tak myslím fakt mega hodně. Je to vlastně podobné, jak se suší rýže. Jo? A to jsou ty skořicovníky jsou, co jsem se dočetl, nějaké neopadavé aromatické stromy. A oni jsou podobné, oni mají podobné listy třeba s fíkusem. Jo? Takže tak, no jo. Fakt všude, teda to bylo šílené. V tady téhleté oblasti, jo, opravdu. Opravdu to tam jelo a jeli fakt po výrobě, jak to vypadalo, vám ukážu tady, na tom videjku. Tak. Chtěl jsem si to zkusit teda, ale nedovolili mi to. To se zpracovává z kořice. Tady všichni makají. Ty brdě. No, takže taková ukázka, jak se to zpracovává. Tady tohle to je třeba čaj, který se sušil. No a tady tohle to je další etnická skupina. Těch etnických skupin je teda hodně. Ve Vietnamu je nějakých 54 etnických skupin, což je úplně crazy. A tady tahle ta etnická skupina, co jsem se teda zjišťoval, tak to jsou Dao. Dao people, vlastně říká se jim někdy lidem džungle a jsou zase červení, černí, já nevím, modří, bílí a tak dál. No a takže zase po cestě. Ty etnické teda menšiny toří nějakých 8-9% lidí z celého Vietnamu, což je nějakých 9 milionů, což jako není úplně jako zase málo. No a vlastně žijí takovým tím venkovským zemědělským stylem, no. Že mají ty tradiční rituály a jsou, většina z těch skupin jsou takové polokočovné. Takže můžete vidět takový ten tradiční život práce na rýžovém poli, sběry dřeva, bylin, prodej předmětů, potravin, výroba oděvu a látek a tak dál. A tak dál, no. Tady nějaká zabíjačka prasete na cestě. Nebo ne, to je vlastně kráva. Prase bylo tady, to bylo opodál. Teda... jakože mazec, jinak tady ještě fotka, tady si všimněte, jak se ta paní schovává. Takže tady jsem se dal třeba nějakou kukuřici při cestě, zase Dao people, zase prodávali v takovém srubu. No a tady zase hemongové, vlastně tady bambusové výhonky, vlastně opracovávali
Mám to, nevím, jestli to tady mám. Tady, Emongové. Pohodička. Tak. Takže, takhle nosí děti Hemongové. Tak. No, já jsem se dostal zase do nějaké vesnice, tady prodávali oblečení, bohužel pro ženy teda, že jsem si úplně nějak nekoupil nic. No, co se vlastně jakoby týká, ta tradičnost těch Hemongů se jako už vytrácí, protože už dneska uvidíte některé právě jezdit na těch motorkách, jo, takže už to není takový ten tradiční způsob, takže honem honem do Vietnamu, pokud můžete. No a já v tu noc přespával v homestay u místní rodiny, zase za nějaké 200, takhle vypadalo, takhle to tam vypadalo. Tohle byla moje místnost, v podstatě to byla garáž předělaná, koupelna byla tady za tím rohem, takže bylo super, tady vlastně Hemong, paní, vám ukážu teda, jak vypadá ta její hospodárka a jak to vypadá v jejich domě. Velmi skromný dům. Tak. Tak takhle vypadá hospodárka Hemongů. Tady mají prasátka. Čau. Tady je pán, co mě provádí. Tam jsou holubí. OK. Tady hospodárka. Tady paní Hemong. Yeah. OK. Come on. OK. Tak tady to vypadá takhle. Tady vaří pro drůbež kukuřici. Tady nahoře mají kukuřici, kterou suší. Wow. No, já jsem moc nerozuměl samozřejmě, co říká, že klasicky. On nemluvil anglicky. Ah, bab. For bab, je. Yeah. For corn, aha. OK. OK. Tady mají, tady jejich místnost. Tak, kůlnička. Analog televize. A tady mají, aha. Také obrázky. Tot. A tady mají. Tak. A tady. Suší další kukuřici. A tady je jejich domeček. Já ještě takhle. Tak a tohle je jejich domeček. No, takovým skromným životem žijí. No a vlastně vy, jak se vydáte na ten sever Vietnamu, tak co se týká jídel, ten on není moc pestrý teda. Jo? Čím více jedete na jich, tak tím je pestřejší. S čím se potkáte, je to fočko, fobo, foga. A když už jste fakt přepolivkovaní, tak si ještě můžete dát komrang, což je tady ta smažená rýže. A oni vám většinou vlastně k těm jídlům dají kan, což je tady tahle ta zeleninová polévka jako přílohu. No a dal jsem si nějaké vietnamské kafe, což je kafe s kondenzovaným mlékem, což ještě budu ukazovat. No a my jsme se vlastně v té restauraci nějak nepochopili, protože já jsem říkal, hele, kom rang, a pak mě ten Google překladač přeložil něco jako bambus, něco. Říkám, hele, bambus, tyjo, něco, to může být zajímavé, to zkusím. No ale jsem nevěděl, že ten borec myslí bambusové červy teda, no, tak jsem dostal bambusové smažené červy teda, no. Musím teda říct, že v pohodě, chutnalo mi to, nevadí mi to, jídlo budoucnosti, takže pohoda. Tady tahle ta oblast, to už se přenášíme více na sever, to je oblast Mukan Chai,
Když slyšíte čaj, tak není tam čaj, ale je to jedna z vlastně z nejkrásnějších snad oblastí a největších oblastí s terasovými ryžovými poli. Já to teda fakt doporučuji, protože není skoro vůbec turisticky zasáhnutá, jako Sapa třeba. No a vlastně ta rýže je takovou základní potravinou v té celé jihovýchodní Asii. No a u nich vlastně, my máme nějakou dlouhozrnou, že jo, potom nějakou jasmínovou, potom třeba basmati, to je myslím z Indie. No a oni vlastně pěstují takovou lepkovou rýži. Ona má vysoký obsah složky škrobu, takže který je vlastně zodpovědný za lepkavost. No a proto on je taková lepkava, proto to můžete vzít do těch čínských hůlek. No a vlastně sklízí se ta rýže tak jednou ročně, v nižších oblastech, které co jsem četl dvakrát. Tradičně se orá buvoly, sází, sklízí se vyhradně ručně. Maximálně nějaké ruční mlátičky se používají a to je tak všechno. Tak, to je vlastně jedna taková oblast. Zase Hemongové, krásné, myslím si, že úplně peckovní. Tak a vlastně tady nám zaspívala Hmong People zaspívala takovou tradiční píseň, nevím teda o čem byla, ale tradiční. Taková nějaká atmosféra. Bylo tam pár turistů, ale fakticky jenom turisti z Vietnamu. Do Sapy jsem opravdu žádného prostě turistu, prostě bělocha, Evropana, Američana, to jedno se nepotkal. Fakt nikoho prostě. Takže tím tradičním způsobem lidi obdělávají rýží, srpy, že jo, klasicky. Ale jsou všichni spokojení. takže super. Takže mukančaj, to by bylo mukančaj, no tady z Hemongy, buvoli. Buvoli byly všude teda, tak dokonce i tady v čajových plantážích jsem našel buvola, toho jsem dokonce vystrašil, jo, ten se mě dokonce i bál, teda takový velký se mě bál, no. No a vlastně na tom severu můžete vidět i čajové plantáže. Tady je taková ochutnávka, jak to vypadá. Takže čajové plantáže opravdu všude. Vietnam je teda sedmý největší pěstitel čaje a na pátém místě největší vývozce. Ty čaje jsou velmi silné, mají takové výrazné hořké čaje. No a produkují vlastně černý, zelený, olong a tak dál. Ono zase záleží, jak ten čaj zpracujete z těch čajových lístků. Jo. Třeba ten černý čaj je před usušením fermentován, okysličován, že jo, a ten zelený čaj je místo fermentace napařován. To jsou vlastně ty rozdíly. Že opravdu krásné, takhle čajové plantáže s horama, nikdo nikde, super, čaj se teda suší všude. Tak, takže takhle, tady připítek, to bylo zrovna v Tram Tau, vlastně toho čaje jsem tam vypil ani nevím kolik. No a vlastně konečně jsem se dostával do Sapy, což je taková jedna, bych řekl, z turistických destinací. Ta cesta vypadala, já jsem měl zase večer asi fakt takhle, jo. Mě nesvítili moc dobře světla, byla všude mlha, opravdu jsem měl z toho chutí sjet dolů a jet tam ráno, protože to byl fakt mazec teda. Já jsem byl tak vděčný, že jsem konečně nějaký homestay teda našel, protože to se musí zažít, no, asi tak, no. V Sapě, co můžete vidět, tak je právě největší vrchol Vietnamu, což se jmenuje Fansipan. Tady vlastně
s nadmořskou výškou. No a vlastně oni na tom Fansipanu, z toho je udělána taková turistická destinace. Ty hory jsou krásné, fakt jako peckovní, ale oni z toho, s tím bohužel udělali takovou turistickou destinaci. No. Vy se tam dnes už jenom dostanete lanovkou. V nějakém roce 2016 byla postavena a je to vlastně nejdelší lanová dráha na světě. Ona má nějakých přes 6 kilometrů. No a díky tomu tam začala obrovská výstavba na tom Fansipanu a stal se z toho jakýsi bohužel Václavák a i na místní poměry je velmi předražená, teda ta lanovka tam i zpět. A pokud byste tam chtěli vyšlapat, tak vám to bude trvat asi, co jsem teda slyšel, 2 až 3 dny, ale stejně to je obšancované průvodci. Takže prakticky jedině fakt s nějakým průvodcem se tam dostat. Já teda nevím, co na Sapě teda za mě teda turisti vidí. Mně se to absolutně moc nelíbilo. Celkem mě to odradilo, teda musím říct. Jo, opravdu ze Sapy zábavní park. Nevím, co dodat. Nic pro mě teda aspoň. Ale našel jsem tady tenhle ten úlovek, Praha Hotel, jak jsem odjížděl, tak to bylo fajn. No, takže tady akorát očko, jo, tady jsem si dával vlastně, oni vlastně z domu takhle si můžou udělat takové jakoby restaurace, a nebo obchody, to je taková ta klasika ve Vietnamu. Vy tam moc nenajdete takové ty pravé restaurace mimo teda Sapy a tak dále, těch velkých měst, ale opravdu to jsou až takové jako bystra, bych řekl. No a takové bystra spojené s rodinnými domy. A co můžete najít, když už vás přestane bavit smažená rýže a fočko, tak jsou vietnamské bagety banh mi. Což je vietnamská verze, vlastně ta vietnamská verze od originálu se liší tím, že je tam nějaká pšeničná mouka a i rýžová. Takže dobrá alternativa, fakt super. Takhle to vypadá. Jsou různé verze, kdekoliv, cokoliv a tak dál. No a třeba to smlouvání je zajímavé, to je mnohem lehčí než v Indii teda, pokud ta částka teda odpovídá. Stačí tak jednou, dvakrát jim říct, ať vám sleví z ceny a je to cajk. Že tady zase nějaké ženy z etnických skupin Dao vyšívají se něco, nevím co. Tady nějaká starší paní. A tady takový zase zajímavý úlovek, co můžete najít mezi cestou, mezi Sapou a Hazangem. Dokonce i tady tyhle ty srnky, takové úlovky. Vietnamci mají vlastně tady tyhle ty nožičky za jedny z největších delikates teda. Takže nějaká etnická další, že jo, Dao people. No a já jsem zase přijel do nějakého chrámu, tak jsem se tady porozprával s nějakým mnichem. Tady mě nabídl nějaké banány, takže zase super a povídal, že můžu klidně zůstat přes noc. Zase říkal, ale kamaráde, já bych zůstal, ale já fakt musím, ať to všechno stihnu, bohužel. Čas kvapí v tom životě. No a co se třeba týká těch banánů, tak možná, že tohle jste viděli, pokud ne, tak je to vlastně květ banánovníku. Takhle vlastně rostou banány. Tohle jsou banány. Takže takhle to můžete vidět růst vlastně po celém Vietnamu, dá se říct. No a mimo jiné jsem tam našel i farmy, jestli to znáte teda, tak tohle to je dragon fruit, nebo říká se tomu dračí ovoce. Je to takový strom kaktusu, bych řekl, a uvnitř je vlastně ta barva buď, jo, tady třeba nějaká farma, buď taková bílá, nebo taková červená dužina, chuť je něco jako jahody a kiwi dohromady. Tady jsem dokonce takový úlovek našel toho dragon fruit kaktusu rostoucí vlastně na sloupu elektrického vedení. Takže tak. No já už jsem konečně ujel nějakých 1000 kilometrů, takže úplně happy, jedeme dále. A teďka jo, tohle přichází taková zajímavá část. No, kousek vlastně jsem si zase zařídil nějaký homestay
a mě nabídli vlastně nějaké bongo. Místní bongo, to je taková fajfka, která je z bambusu a uvnitř bambusu, uvnitř té trubky je voda. A dopadá to takhle, teda jenom takové videjko, jak to může vypadat, když si s tím jakoby zvolíte. Jeden šluk a ti people jsou absolutně jako get high a někdy to dopadne tak, že i dokonce tady to zkusil nějaká Američanka nebo Evropanka poprvé a jako totálně jí to vyplo. No, takhle. Jo, jako celkem mazec. No a já jsem to teda vyzkoušel. Vlastně ten tabák, který se používal, to jsou, to je nějaký selský tabák. Tak, selský tabák. On má jakoby vyšší obsah nikotinu než ostatní tabáky, ale je to jeden z nejkvalitnějších, co do použití doutníku. No. Kurva drát. No. Tohle to dává pecky jak svině. Je to obdoba skleněného vodka. Je to celkem silné. A dává to celkem fakt pecky. Okay, finish. I already smoked it. No, takže jakoby ono to původně pochází z Ameriky od Indiánů pro nějaké rituální kouření, co jsem teda viděl. Tak, tady jsem si to dával. Tady ještě ukážu tohle. Hop. Okay. Tak tady už jsem na to věděl. To se ještě dá tak bokem. Čaj k tomu. No, come on je teda děkuji. Come on, dobře se to pamatuje. Come on. Tak, kže sapa. Tak, ty homestay můžou vypadat nějak takhle. Já jsem byl v takovém kutlochu, v takovém chlívku. Vypadá to takhle. Jsou to takové oddělené části, takové chlívky. Každý homestay jiný, prostě. Když se podívám ven, tak to vypadá takhle. Tohle byl dnešní homestay za 200. Takhle vlastně. No. A my jedeme dále. Jedeme dále. Tak. A jel jsem dále. Tak, tady další rodinu, kterou jsem potkal. V podstatě tady ta paní byla majitelka hotelu. A my jsme se jakoby nějak s její dcerou, ta měla nějakých 21 let a už měla teda děcko, a domluvili, že teda pojedeme na jídlo. A dokonce mi to i zaplatila, jako což jsem v životě, jako jsem se nestalo, že by mi majitelka hotelu, které jsem zaplatil za pokoj, ještě zaplatila za jídlo. No a vyzkoušel jsem s nima, jo, to bylo teda to její děcko, vyzkoušel jsem s nima teda takovou místní specialitu, která je taky místní specialitou na Filipínách. A ta specialita se jmenuje balut. Jestli jste někdy slyšeli balut,
Tak vypadá to takhle. No, v podstatě je to, jak bych to řekl, je to embryo kachního vejce, je to uvařené a zhruba 2 až 3 týdny se udržuje v teple a z něj se vyvine takový... Tak tady tohle to je... Zárodek. Kachní vejce. Tady mi pan dává. Tady zkouším s lidma. Wow, OK. OK. Mm-hmm. OK. OK, tak to zkusím. To je něco jako filipínský balut. To tam mají jako nejdrsnější specialitu a já to jim bevetnamu. A je to, no cítím tam maso, no. Jo, žloutek asi s ním, ale kam to nevím. To jedlo, no. Žloutek je dobrý. Chỉ cứ đằng này nhóm họ ấy là khách du lịch họ thường xem cái Google Maps đấy, xem cái đánh giá của mình ấy, hay tìm đến như kiểu bóng băng ấy, nó đánh giá tây, nó đánh giá cao lắm. Bóng băng nên người ấy là hát hò không mà chơi bài cả đêm luôn. Không, nhưng mà mình đang nghỉ. Thế ta có biết tôi đi bi lại? No, takže tak, tak se jedlo. Nakonec jsem to teda fakt snědl, teda to jsem se překonal i sám, jako to bylo fakt jako mazec, no. No, takže tak. No a já už jsem se vydal v podstatě tady až na vrchol, což tam je vlastně taková městy, vesnice, jak to říct, taková obec v severním Vietnamu, která se právě nachází v té provincii Hazjiang. A je to také místo, kde se nachází tady ještě nějaká kráva, že jo, Hazjiang, ano, to je to místo. Severní Vietnam, který vypadá teda takhle, jako to prostě nejpěknější snad, co jsem na Vietnamu viděl, byly tady tyhle ty hory. Tam jako doporučuju, tam hodně teda už teda turistu jako zavítává. Hazanglup je taková smyčka, která je hodně, hodně populární. A tady tohleto je to místo, které jsem povídal Lung Tzu, no a je to nejsevernější bod Vietnamu. A vlastně v této oblasti se nachází fakt už jako nádherná jako ta krajina, jo. To je prostě, to člověk musí samozřejmě vidět a zažít. No a já jsem teda zjistil, že ještě existuje jeden bod, který je úplně, nebo ne úplně, ale kde jdou vidět opravdu čínské hranice. A to vám ukážu tady na tom videu. Už opravdu je vidět ten čínský plot. Takže čaute z Vietnamu a dneska jsem se dostal na nejsevernější bod Vietnamu. Nikdo tam nebyl skoro. A tady, co vidíte, hora nalevo, to je hora Vietnamu a ta hora napravo, to je hora Číny. A tam, tady tohleto nahoře, to je velký plot, který se šine přes celé pohoří, no a tam už je vlastně samotná Čína. Takže opravdu nejsevernější bod. A celé je to odděleno řekou, která teče níže. Takže nejsevernější bod a dneska už se vydám zase zpátky dolů. Takže takový plod. Někdo se mě ptal, jak byl vysoký ten plod a říkám, ale já jsem tam nebyl, já vůbec nevím. Takže tady tohleto místo, teda když tam budete, tak super, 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 super. No. A jo, já ještě co tady mám. Jo. No potom vlastně, já jsem byl ještě vlastně blíže Číny, to je tady tohleto místo, tady tenhle ten bod. A vlastně když uděláme zoom, tak jsme někde tady a vlastně za tady tím kopcem už je teda Čína. Jo. Čína. Takže tady byl nějaký security, který to samozřejmě hlídal. Takže jako co by dup jste v Číně.
jako co by kamenem dohodili. Je příroda opravdu krásná, to kam se musí jako zažít. Tak, další kapitolou je vietnamské kafe. Tak, hop. Tak, to je takový filtr, kde ten filtr se jmenuje Fin a funguje to tak, že dolů se nalije kondenzované mléko. Já jsem teda strašně sladká tetka, jako na sladké strašně, že pro mě něco jako cool. Tak dole se nalije kondenzované mléko a tady se překapává vietnamská káva z tady tohohle filtru. Je to velmi silná káva teda, asi čtyřikrát až, třikrát silnější než obyčejná káva. Je to teda robusta a má velmi silnou a hořkou chuť právě. No ale díky toho kondenzovaného mléka je do sladka. No a když to vlastně takhle zamícháte, tak vám vznikne taková hnědá voda. Takže, taková zajímavost. Co ještě si můžete dát, tak jsou takové knedlíčky Ban Beo se to jmenuje, to jsou takové tradiční vietnamské knedlíčky, které jsou servírovány jako předkrm nebo snack, jsou vyrobeny z rýžové mouky a vody. No a ten kulatý tvar, to vlastně znamená v překladu jako kapka ranní rosy, no a podávají se tam, může být krevety, vajíčka, jo, maso a tak dál a tak dál. Tady další taková specialita je bún chá, což je vietnamský grilovaný buček, který se podává většinou s rýžovými nudlemi. A vlastně další takové jídlo na, já jsem to měl dvakrát asi, jídlo na Vietnamu, ve Vietnamu. No, někdo se mě ptal, nebo byla tam nějaká otázka, co se týká jako benzínu. Mně se právě stalo v té lokaci, že mě došel benzín a nebyla žádná benzinová pumpa, takže vůbec se nemusíte bát, snad každý třetí, druhý obchůdek má v podstatě takové... OK. Takové lahve s olejem bych až řekl, kde si můžete načerpat v podstatě za skoro stejnou cenu. Možná o 10% je to dražší. Go for it. Beautiful, yeah. Beautiful. Takže když nemáte benzín, tak to seženete v každém obchodu v podstatě. Tady třeba v tomhle obchodě. Beautiful. Yeah, yeah. Beautiful. Beautiful. Thank you. No, takže takhle. Já jdeme rád, že? Takže fakticky jako žádný no stress. Tady jsem našel nějakého soudruha, který lil dokonce, jo? Tady taková tajná fotka, takový úlovek. A pak jsem si říkal, jestli toho soudruha nevidím na zemi, protože jsem zachytil tady tenhle ten úlovek nějakého spícího, no. Pak jsem zjistil, že to jsou úplně rozdílní pánové, takže buď prostě jako lil nějak moc, nebo se zkouřil z toho bonga, no. Tak nevím teda. A další etnickou skupinu, kterou můžete tady potkat, zase, která přišla z Číny, jo, takže těch etnických skupin je tam opravdu moc. Myslím, že se jmenují Jaové se to píše a mluví i čínsky. Teda. No a tady vlastně, tady tuhletu vesnici si na do smrti budu pamatovat, protože vlastně, co se mi stalo za tou vesnici, bylo to, že mě v protisměru jelo auto a já jsem to v podstatě strhnul na pravou stranu a uklouzl jsem na štěrku, vlastně byl tam nějaký štěrk, takže na motorce celá ta motorka v podstatě spadla na mě, tu pravou nohu jsem měl úplně zaklíněnou v té motorce. No a vůbec jsem nevěděl, jako co se děje, teď přijeli nějací kluci a teď jako na mě jako nevyřičně koukali, teď na nich jako help. Oni na mě koukali jako dál, jako že tam vidí nějakou bělocha, nebo že nikdy neviděli snad bělocha, nebo co. No a nakonec přijeli nějací starší s tou motorkou, mi teda jako jakoby pomohli, no a no, co vám budu povídat, celá vesnice se přišla podívat a jak to vypadalo pod té havarce, to bylo asi nějak takhle. Takhle to dopadne, když máte havárku. Můžete dopadnout nějak takhle, nebo takhle. A...
to velmi nebezpečné. Teďka jsem na štěrku uklouzl. A budu se muset zajít někde k doktorovi nebo něco. Ale jsem celý. Jsem celý. Tady se děti na mě přišli podívat. Super, že? Jo, takže budu to muset nějak umyt vodou. Tak, tady tohle mám trošku na sračky. Se nějak poddá. No, takže takové zážitky. No, takže jsem si to tam mi paní dala nějakou horkou vodu, tak jsem si tam myl tu ránu horkou vařící vodou, říkám, ježišmarja. No, naštěstí teda jsem měl nějaké fáče, nějaké obvazy, tak jsem si to zafáčoval a zvykle panýma rukama prostě jel dál, no, ale nic samozřejmě příjemného, když vám visí kůže, jakože toto je jako... No, tady jsem potom v nějaké, já nevím, lékárně, kdy mi to pán ještě úplně obvazoval teda, takže... Prostě jelo se dál, no, co vám budu povídat. No a jel jsem v podstatě dále, tady, co můžete vidět, tak je takové, jakoby, místo, kde, takový národní park, jmenuje se to Babe národní park. Potkal jsem tam nějakou paní z Koreji, tarandila s nějakým Vietnamcem teda. Já už tady zavazaném ruce, že jo, klasicky i koleno na takových lodích. Je to vlastně, je to největší sladkovodní jezero a taky největší jezero ve Vietnamu. Jel jsem s tady tímhletím klučinou, vlastně jejím synem. On byl takový autistický, no a podívali jsme se tam nějaký vodopád a jako celkem mazec, co vám budu povídat, no, Peter, že jako vyhrnul si kalhoty a před vámi začal čurat, jo, takže to, říkám, OK, dobrý, ta paní se mi ještě omlouvala, jako, co jako to, a říkám, ale dobré, v pohodě, no. No a já už jsem jel v podstatě do Hanoje, že jo, kde naše cesta končila, tady jsem potkal farmu té cukrové třtiny, takže se člověk může do ní zakousnout. No a tak teď se omlouvám jako všem pejskařům, nebo já mám teda taky pejska, Bichonka mám teda, ale když už jsme jakoby u toho jídla, u té cukrové třtiny, tak vlastně jakoby psi se využívají ve Vietnamu nejen jako samozřejmě domácí mazličci, ale také pro konzumaci. V některých těch oblastech Vietnamu je konzumace samozřejmě psího masa, má nějaké zdravotní přínosy, říkají poslední imunitu, zlepšení zažívání a tak dál a tak dál. Je to trošku takové kontroverzní téma, kontroverzní věc, no ale spíše ten pes se konzumuje ve vesnických oblastech. Já jsem právě takovou jednu oblast potkal, ukážu vám fotku. Tak. Ukazuju to na všech přednáškách, že to vypadá klasicky jako street food. No, takhle normálně psí maso sežerete, takže oni to tam mají spíš jako slavnostní jídlo ve Vietnamu. No, prostě takhle, normálně street food vidíte na tom severu. A jo, tady pejsek, jako, co vám budu povídat, tady je dokonce psí restaurace, no, kde si můžete zkusit dát, že jo, samozřejmě. Našel jsem tam psí karbanátky, našel jsem tam packy, co vám budu povídat, no. Takže je to tak, je to Vietnam, no. No a samozřejmě nějaký had, nějaké hady vidíte, přejete na silnici, že jo, klasicky. No a posouváme se dále, to už jsme fakt kousek od Hanoje. Tady tohleto je v podstatě taková město, kde se jsou snad taky jedny z největších čajových plantáží. Jmenuje se to Thai Nguyen a jsou to ty nejkvalitnější vlastně čaje, které můžete sehnat z Vietnamu. Především jde o zelený čaj. Takhle to tam
ručně, teda všechno ručně se dává tady tyhle ty lístky do takových pytlů. Tak já jsem tam zkoušel pomoct s těma bolavýma rukama. Konhua se. Takhle se to sbíralo. Mod. Yes. No, takhle se to sbíralo, no, ty lístky. Takže tak. No a vlastně to bylo před tím Hanojem a vlastně co se týká kousek od Hanoje, najdete jednu takovou vesnici, která se jmenuje Toha, kde můžete zahlédnout, opravdu doporučuji, jestli budete v Hanoji, tak si tam zajďte. Je tam zajímavá podívaná, jak se vyrábí rýžový papír. V podstatě vy si musíte přivstat, jelikož ta výroba vlastně probíhá kolem 5 až od té 5 asi raní do 7 raní hodiny. Já teda vstal dřív samozřejmě, abych stihl, jak se ta výroba dělá celá. Je tam vlastně takový trek, který vás zaveze přes tu řeku. No a ten stroj vypadá takhle. Tady se nalívá právě ta směs, což je vlastně rýžová mouka, což jsou rýžové zrna, které se jako čistí od těch nečistot, oplachují se vodou, pak se tady že nechá sušit. No a vlastně následně se to namele na takovou jemnou mouku a vlastně celý ten proces vypadá takhle. To zkusím pustit. Takhle to teče teda. Vlastně takové ty závítky, jarní závítky, jo, tak to je právě z rýžového papíru. Já jsem tam měl opravdu ty nejlepší závítky na světě a zažitky taky vlastně. Takže takhle to se leje, no a takhle to prokapává. Takhle se to nabaluje na ty, já nevím, podestýlky, je to z bambusu. Můžete z toho mít samozřejmě rýžové placky. No. Takhle se to dává, no, takové podestýlky bambusové. No, prý vyrobí za den nějakých 1200 těch podestýlek. A velmi, co bylo zajímavé, je to, že oni to potom suší, oni to mají tady, že jo, a suší to přes celou tu Toha vesnici, jo, nejenom tady, ale i tady, opravdu přes celou vesnici, suší se to, co jsem tak nějak zjistil, do 5 hodin večer. No a takhle, jo, všude. Fakt zážitek doporučuji. Určitě, jak budete v Hanoji, zajďte si tam. Jeden z nejpěknějších zážitků, si myslím, co jsem viděl. Nikdy jsem nevěděl, že se to takhle jako vyrábí. Jo. Takže tady já s kulínkem bolavým. No tady ta rodina vlastně. Tak, takhle to vypadalo u nich teda. No a já jsem tady si dal tady ty závítky. Tak si tady s panem dávám závítky. Tak. Tady máme jarní závítky. Tady máme... Tady máme jarní závítky, tady máme sladko-kyselou omáčku a tady máme maso zabalené do čajového listu. Tady pán jí, no a ještě vám ukážu tu výrobu teda, ještě byste takhle. Ještě takhle se to vyrábí teda. Paní se a
papáse. Peckovní snídaně, peckovní snídaně. No a člověk je v takovém tom jako rozpoložení, že navštívil další vesnici. Ta vesnice se jmenovala Kuda, kde vlastně jsem narazil na nově se otevírala restaurace nějaká a dělali tam nějakou specialitu. Já jsem si říkal, co to tam máte na tom rožní. A já říkám, vypadalo to jako netopír a říkám, ale tak to asi netopír nebo já nevím, myš. No a byla to myš. No a ten pán mi hned, jakože mám vyzkoušet myš, no. No a tak jsem to, tak jako už když na vás dýchá ten atmosféra, tak zkusíte. Ještě neskusím. A jako... To je brdě, no. Kůže. Maso jako maso. No, takže tak, no. Pro někoho asi jako humáč, ale jako říkal jsem, když to, tak jako vyzkouším. No, tady jsem zase přespal v nějakém buddhistickém chrámu, tady jsem s mnichem, ten naštěstí měl anglicky a i perfektně měl čínsky teda, takže jsme si pokecali, což bylo jako super. Tak dneska je ráno. A tady jsem vlastně snídal s mnichama. A my tady jíme všichni snídaní. S mnichama. Vlastně. Tady další. A tady jsou kluci. Máme tady dobrutky. No, takže taková ukázka. Zase super atmosféra. Pecka, parádní. No a i mniši chodí do školy, takže před cestou jsme udělali fotku a mniši jeli na kole do školy. Já jsem zase pokračoval dále. Tak, tohle je taky hodně zajímavá vlastně vesnice Kuda, Cuda, což to už je v podstatě, už jsme skoro u konce teda. Ve Vietnamu se vyrábí dva druhy nudlí, jsou to skleněné a rýžové. Vlastně rýžové nudle, asi jasně, z čeho jsou, ale skleněné nudle se dělají ze sladkých brambor a vlastně při návštěvě téhleté vesnice je velmi důležité tam být tak 6-7 zase hodin, výjimečně do 8 hodin. A nesmí teda pršet a vy vlastně vidíte, jak se ty rýžové nudle vyrábí a jak se suší. Takže tady sušení vlastně nudlí. Skleněné nudle tady. Takže takhle se nám suší nudle. Takže ještě takové videjko. Je to opravdu všude, v konci rýžový papír tam najdete, jo, sušit se. Takže tady zase rýžový papír sušící se a koho by zajímalo, jak se ty rýžové nudle dělají, tak je tady takový postup. Takhle, přesně takhle, ty skleněné nudle. No, takže takhle se to právě vyrábí. Takže takhle. No a právě lidi se mě celkem mnohokrát jako ptali, co si myslíš o Vietnamu. Proč právě Vietnam? A já jsem říkal, že jsem se vždycky do Vietnamu chtěl jet podívat a vlastně to cestování není samozřejmě jenom o poznávání míst, ale taky vlastně, když na tu vaši dobrodružnou cestu dojde, tak to jsou právě vždy lidi, kteří vás vlastně na té cestě podrží. A to každý den a to žití v přítomném okamžiku, zažívání dobrodružství a občas i to nebezpečí k tomu patří.
a mnoho, mnoho nekomfortu. Jako, to je asi za mě něco, co mě v životě dále posouvá, nebo to nějak tak vnímám. Já vlastně necestoval nikdy sám, vlastně celou cestu. Mě každý den zpříjemňovalo cestu jako mnoho, mnoho skvělých a dobrosrdečných lidí, bez kterých by to vlastně ten Vietnam nebyl. Takže vlastně, jak vlastně se říká, a já s tím teda 100% souhlasím, že místní lidi jsou tím největším pokladem při tom cestování. Tady jsem třeba učil angličtinu malé děti. Takže vlastně já těžko zde zhrnu jakoby všechno, ale měl jsem tam několik teda funny faktů a třeba na té motorce, tady jsem byl s Mnichama zase, na té motorce jsem tam dohromady ujel nějakých 2800 kilometrů, teda úplně bez řidičáku. A snad, já nevím, 20krát jsem byl pod kolama aut či nákladňáku, měl jsem ten pád na motorce, dorozbil jsem si tam mobil a ztratil plno věcí, ochutnal snad 40 polévek Fobo a plno specialit, x prostě štípanců od komárů, z toho 10krát minimálně přespávačka u místních doma a v šílených podmínkách, prostě v nadmořské výšce 3000 metrů nad mořem, v buddhistickém chrámu a v nějakém bezdomoveckém srubu. Takže co říct, no, jako já teda určitě doporučuji Vietnam, jedna ze skvělých zemí a vlastně tady tohle to je moje poslední fotka, takže tady jsem byl u kambodžských hranic v podstatě, takže co říct, no, já jsem teda rád, že jsem tady strávil ten svůj čas a hlavně děkuju celému Vietnamu a lidem, že jsem ho vlastně mohl poznat tak, jak jsem poznal teda. Takže hlavně to byli ti lidi, kteří mi zpříjemňovali tu cestu. Takže co dodat, díky za pozornost teda, že jste se mnou vydrželi až doteď. Pokud byste mě chtěli třeba sledovat, mám svoje stránky, mám na Facebooku skupinu, na Instagramu a tak dál. No a vlastně vám děkuju teda za pozornost a pokud budete mít nějaké otázky, dotazy, tak jsem s ním a zkusím vám je teda nějak zodpovědět. Takže děkuju moc za pozornost všem. Tak, jak dlouho jsem putoval Vietnamem? Tak, putoval jsem dohromady tím severním Vietnamem, to byl jeden měsíc a další měsíc jsem pokračoval na střed Vietnamu, kde bylo období monzunů, bohužel v té době, říjen, listopad. Takže jsem se více potom přesoval na jih a skončil jsem až v podstatě v Saigonu, kde jsem odlétal. Takže přesně 2 měsíce to byly. Co se týká víz třeba, tak víza se před covidem ještě dávaly na 3 měsíce, teďka se právě dávají na měsíc, takže jsem musel udělat něco jako víza run, kdy jsem musel utéct na den do Laosu a zpátky. Takže jsem byl jenom na hranicích a čekal jsem vlastně, než mi přijde nové vízum a zase hranici s Vietnamem překročil. Takže takhle jsem to řešil. Vlastně bylo to tím nejlepším způsobem, co jsem mohl. Ale chtěl jsem vám tady ukázat vlastně ten severní Vietnam, protože ten severní Vietnam, to je právě ten tradiční Vietnam a to je vlastně to, co mě jako lákalo. Čím víc jdete na jich, tak tím víc je to takový moderní a v podstatě ta tradičnost se tam vytrácí a už prostě vidíte lidi s Nikeama, prostě s kvalitníma hadrama a všechno, takže opravdu ty rozdíly sever a jich jsou diametrálně rozdílné. Takže kolik mě to stálo? Hele, stálo mě to, řeknu ti to na rovinu, i s letenkou, i s ubytováním, i s pojištěním, nějakých 70 tisíc jsem za to dal. Cestoval jsem sám. Takže lepší je samozřejmě cestovat s někým, protože jako dost ušetříte na tom ubytku. Takže klanu. Tak jestli máte ještě nějaké otázky, by vás zajímalo, tak se klidně ptejte. Tak já dám stop recording. Stop. Tak, teď jsem to stopl.